Na podnoží, kterou chci roubovat, si udělám zářez tvaru T, delší takhle, a takhle to se říznu. Lehce kůru odloupnu. Jakmile mám očko zasunuté líkem anebo páskou, přitáhnu pořádně ten řez, aby to kambio krásně srostlo. Když člověk chce, umí všechno. Když nechce, neumí nic. Před 50 lety mi to šlo rozhodně lepší než teď. Ale na tu bídu ještě to vládám. Tak se sešne pozor, připrava a go, to nás, vás moc zařval po vás ten instruktor, ten tam jako v Manchesteru, v ringu, to zařval, vyvalil očiska a mávnul to rukou, že to zařval, to, ten křik vás strhl dolů. To bylo, myslím, že neskočíme. V období druhé světové války bylo v Anglii vycvičeno téměř 100 československých parašutistů, kteří pak byli vysazeni v tajných operačních letech na území okupované vlasti, aby tu plnili zpravodajské a diverzní akce. Nejznámější jsou dramatické osudy parašutistů ze skupin Anthropoid, Outdistance a Silver A, jejichž jména jsou spojena s atentátem na Heidricha. Kromě nich však se skočilo v průběhu 5 válečných let do protektorátu Čechy a Morava dalších 26 skupin. Nejpočetnější z nich byla šestičlenná skupina Wolfram, vyslaná s úkolem organizovat partizánský boj. Byla to první a jediná skupina ze západu pověřená tímto posláním. Její vznik byl reakcí londýnské exilové vlády na podobné výsadky, které na okupované území Československa vysílal Sovětský svaz. Operace Wolfram však zůstala v koncepci západního odboje zcela ojedinělá a do osudů parašutistů dramaticky zasáhly nečekané události.